Přehlídka loveckých trofejí lesního závodu Kladská se konala v sobotu 11. června již po páté. Pořádají to Lesy České republiky, státní podnik, lesní závod Kladská, což je přímo řízený závod. Vystaveny byly pouze trofeje ulovené v loňské lovecké sezóně. Bylo jich 224. Na této výstavě nemáme úplně všechny, ale někde zhruba okolo 200 trofejí zde bude. A bylo mezi nimi i několik opravdu výstavních. Je zde možné vidět jelena evropského, kterého ulovil poplatkový lov v naší honitbě. Je tady na jednom z panelů za mnou a je to jelen, kterému do zlaté medaile chybí 1,5 bodu. Na nezájem o zhlédnutí výstavy trofejí si pořadatelé opravdu stěžovat nemohou. Lovecký zámeček na Kladské byl doslova v obležení. Těžko se nám odhaduje účast na této akci, protože to nelze přesně spočítat, ale myslím si, že co jsem tak stačil tady se rozhlídnout, tak tady byli všichni lidi, který jsem tady chtěl vidět a kteří nás přišli podpořit. Prohlídku zpříjemňovala živá hudba, ale i další doprovodný program. Je to taky laserová střelnice, vystoupení trubačů, vystoupení vábičů zvěře a v neposlední řadě se hlavní motto této výstavy je vlastně setkání myslivců a loveckých hostů a všech, kteří mají myslivost rádi. Já jsem jezdil na tu Kladskou hned po revoluci, to znamená 89 si myslím, že to bylo na podzim. Tenkrát to nebylo tak jednoduché tady lovit, protože to ještě nebylo nic zařízené pro cizince. Příroda je tady taková, že už jsem z toho dost procestoval, ale takovou atmosféru, to se nedá s ničím srovnat. My přejeme, aby se letošní lovecká sezóna povedla minimálně jako ta loňská a aby bylo za rok zde na Kladské opět co obdivovat.